Uvažujete o pořízení zvlhčovače a nechcete investovat velké peníze? Chcete jednoduchý přístroj s velkým výkonem? Pak byste určitě měli uvažovat o ultrazvukovém zvlhčovači Lanaform Family Care. Na rozdíl od zvlhčovačů vyšší třídy sice nedisponuje řadou přídavných funkcí, ale vzduch dobře zvlhčí i tak. Lanaform Family Care je velmi jednoduchý, levný, ale dostatečně výkonný. Výkon 400 ml páry za hodinu postačí i pro větší místnosti. Výrobce uvádí, že zvládne i prostory o 50 m2, my bychom jej doporučili spíše do místnosti 15 až 20 m2. Family Care vytváří studenou páru pomocí ultrazvukové technologie. Je velice tichý a má velmi malou spotřebu elektrické energie. Udržování vlhkosti vzduchu na úrovni kolem 50% je důležité zejména pro správné fungování našich dýchacích cest. Jakmile se totiž vlivem suchého vzduchu sliznice dýchacích cest vysuší, kašleme, škrábe nás v krku a jsme náchylnější k infekcím. Vodu ztrácí i pokožka, což nejvíce pocítí atopici. Vlivem suchého vzduchu se v bytě vytváří statická elektřina, mohou praskat dřevěné podlahy a nábytek. Ovládání tohoto zvlhčovače je opravdu velmi jednoduché. Kromě tlačítka pro zapnutí a vypnutí přístroje máme k dispozici jen otočný regulátor, kterým plynule můžeme nastavovat intenzitu vypouštěné páry. Jakmile v přístroji dojde voda, zvlhčování se automaticky přeruší. Do nádrže přístroje se vejde 5 litrů vody, což vystačí minimálně na 12,5 hodiny nepřetržitého provozu. Prázdnou nádrž jednoduše převrátíme vzhůru nohama, odšroubujeme u závěr a nalijeme do ní vodu. Tento zvlhčovač není vybaven žádným zařízením na změkčování vody, proto je lepší nádrž plnit vychladlou, převařenou vodou nebo vodou destilovanou. Pokud u nás teče měkká voda, máme o starost méně. Zvlhčovač Lanaform Family Care vám dobře poslouží v obýváku, ložnici i v dětském pokoji. Patří mezi levnější zvlhčovače a přitom nabízí solidní zvlhčovací výkon. Vždy, když používáme zvlhčovač, měli bychom mít přehled o aktuální vlhkosti. Zvlhčovač Family Care nemá vlhkoměr zabudovaný, proto bychom doma měli mít alespoň jednoduchý vlhkoměr, který bývá součástí domácích teploměrů. Nestane se tak, že bychom zvlhčovač používali zbytečně, když je vlhkost vzduchu dostatečná.